Dobrý večer. Je úterý 2. dubna, není apríl, 2. dubna. 2024. Vše, co jste nyní slyšeli, myslím naprosto vážně. Protože dnes je Game Marshall. Epizoda 1, 2, 3 nám to vychází. Když jsem koukal správně, takže A pro ty, co by tady byli noví, tohle je můj týdeník o hrách, jejich trailerech, novinkách a... pozorování podezřelých pohybů v průmyslu herním, protože i naše radosti, co po večere hrajeme po odmakaném dni, chceme mít v tom nejlepším možném stavu. A dnes v této epizodě začneme, no čím myslíte začneme, všichni, co byli na Gilded a dávali pozor, moc dobře vědí. Bang! El Gato Eternal! Nové mikiny, nové trička jsou up, myslím, že jsou jenom mikiny nechat na tričkách, zatím! Nové tričko, Lore Eternal, epos věčný, deployed, a Miro dokonce udělal malej upgrade, čili vy si otevřete tu největší mikinu Elgato Eternal a dokonce, když tady šlápnete, vám to připomene, díky čemu to tričko vzniklo, protože ta svině, co mi ležela na klíně, když jsem to tady psal a daboval, jsme na 272 000 zhlédnutí, by the way, oh yeah, it's the Hellcat, yup. 300 komentářů, skoro 300 000 zhlédnutí. It do be what it do be. Takže jo, kolekce Elgato Eternal je nyní deploynuta na Geekbangu Tartarus Cast, čili kupte si moje handry. A k tomu ještě dodávám, že na cestě je můj vzorek, na který samozřejmě udělám separátní teaser a musím na to vymyslet nějaký joke. Což samozřejmě už mám víceméně vymyšleno. Elgato Eternal kolekce online. No a jelikož máme nový měsíc, druhý den, pravidelně každé úterý od 7 hodin se zpřístupní neruční granáty, ale nový Humble Bundle. A jak to vypadá dnes? Inu v skutku, možná si i něco vyberete. Čili připravíme tady klikátko, připravíme tady odkaza. Pokazal. Teraz nám Bartek pokaže, jakého odkaže. Jak to tedy vypadá na tento měsíc? No. První hra. Victoria 3. To byl jeden čas v Paradox forech takovej for. Kdy Victoria 3? Můžete vidět, že na stránkách Humble membershipu Choice už neukazujou hodnocení na Steamu těch her, protože Victoria 3 se úplně nepovedla tak, jak má. A tato sociopolitická strategie je ve srovnání s předchozími díly, se obávám, ta nejhorší. Nicméně, pořád to lidi rádi hrajou, pořád je to Victoria, pořád tam můžete šikanovat komunisty, takže hej. Traditions. Nations. Gnu Mashinka. Truths. Nothing is safe in the turmoil between progress and destruction. Here in the streets we dream of tomorrow, as in hell they dream of heaven. So we look to you in power to harness this force and write the rules for this new world. What will you envision? What will you dream of? Killing Karl Marx mostly. As tomorrow is racing towards us, what world will you build? A world without communism. Without buge. Já, Victoria 3 je špatná, bohužel. U špatných her zůstaneme. Jako další hru, kterou nám nabízejí zadarmo, je Callisto Protocol. Tadleta hra nás měla přinést zpátky k Dead Spaceu. Přímo od tvůrčího génia, který vymyslel Dead Space. A je to absolutní fail. Je to nehratelný, kombat je extrémně nudný, hra je krátká, herci sice hrajou jak umějí, ale je to i blbě napsaný. Callisto Protocol pohořel ve všech směrech a
Popravdě, kdyby se neobjevil tady na Humble kolekci, tak byste si na něj pravděpodobně ani nevzpomněli, takže Kalisto je z univerza PUBG. Tenhle ten projekt byl takový fail, že to vlastně přivedlo to studio, který je za to zodpovědný, na povrch krachu. Takhle to hryzalo ten povrch. Bohužel. Čili jestli si chcete dneska zahrát nějaký Dead Space, zahrajte si Dead Space Remaster. A trošičku si ho namodujte, ať se tam nezmění ty plagáty, jestli mi rozumíte. A ano, YouTube tu hru automaticky demonetizovával a dávali 18+, protože samozřejmě metody, kterými se tam dá umřít a řekněme jisté vyobrazení násilí, které tam je vidět, je velice, velice explicitní. A ano, Vampirák má pravdu, dostalo to dokonce i DLCčko a absolutně nikoho to nezajímalo. Kalisto protokol je mega fail. Další fail, co tady je, aspoň v mých očích, je strategie Humankind, protože to je hra, která se opět snažila být civilizací, ale dělá naprosto šílenou věc, kvůli který jsem ji nehrál. To víte. Jste viking, jste viking, jste viking, postoupíte věk a najednou se proměníte v Číňana. To je Humankind. Nevěříte? Podívejte na trailer. Vám se normálně mění etnikum podle toho, jak hrajete. Everything the game. Humankind se nepovedl. A mimochodem nepovedl se ani to Millennia od Paradoxu. Je negativně hodnocený na Steamu. Ono to není prdel udělat strategii, bratříčci. Larpovací skafandr! Hello! Come to Brazil! Michael, mám skafandr! First Interstellar War! Gabrutus byl první! Gabrutus ucítil Sweet Baby na měsíci a přišel ho zlikvidovat. Ano, Paradox obecně má hodně křížky na svých nových hrách, ano. Brazil versus the svět! Michael, volej Eagle a Pride down, down, down! Bohužel, i když je tenhle ten trailer strašně vtipný, hra je špatná. Bohužel. Je, říkám, vrchol civilizačních her s touhletou mapou, Hex, ať už to je Hex nebo volný terén, je Old World, který jsem streamoval. Bohužel, lidi na to přestali chodit, tak jsem ho přestal streamovat. I Civilizace 6 je lepší. Takhle máme MRP ve městě! It's not good. Dále. Jo, Fashion Police Squad. Tohle je důmovka, kde střílíte módními nástroji, jako šicím strojem, jak je vyobrazeno tady na obrázce. A je to... It's a bit gay. Ale hilarious. Takže podívejte se na trailer a zbytek pochopíte. Ano, v téhle hře jste doslova módní policie. A toto není 1. apríl, opakuji. Why are you gay? This bitch slap! Ano, administrative result, I rate your drip in the game. Uděláme si fyzionomický rozbor a přebijeme zásobník.
Yeah. Tahle ta policie by měla zasáhnout na Comic-Con, už se na to těším, na tu sobotu to bude. Pak jsou tady Terraformers, Love Me budovací strategie. Tohle je snad první hra, která je actually ok, on je ten Fashion Police je v pohodě, ale ten Terraformers, Mars. Lidi si ho docela mission? Vychvalovali. Establish a permanent colony. Krát, to vypadá jako mobilní hra! Expand and start terraforming the planet. New leaders arise. Dun! With different visions for our. Já ti dám Jolandu. Tahni Jolandu. Jagra Varman, expertíza. Space religion. To je Ashtar Sheran, bratři. Je. Yeah. Our future. But reality can be harsh. Realita vás vyzabíjí všechny vymočky. And so is daring to terraform a planet. To nebyl Tufir Huvat. To nebyl Tufir. Havat. Já říkám Huvat. And improve. Together, we will overcome the Gej Saruman. Transform the planet itself and spread life. Spread managed democracy. Tak tohle to křičí ESGčko jako svě. Isabella Torres, ty vole, tlustá jak tvoje máma, ale žije na Marsu a to je důležitý. Take off our helmet. Terraformovaný Marsu. Fresh Martian air. Can I nuke this gate type of Mars? Yeah, no. Sweet baby, co takhle sweet baby detected, co? There goes the spice. Takže, já, yeah, spíš ne, no. Pak tady je Symphony of War Visual Band, tohle je Emblem, Fire Emblem a taktik soukory, JRPG hra. Cormon je, no. The Excavation of Hobbs Barrow. Je to snad klikací adventura? Mašinky. Stories. Je to klikací adventura. OK, tak takhle se mi sklipnout video ještě nepovedl. OK, instant replay. Guess now won't, sir. Jebo. Tell me, Miss Bateman, do you believe in God? Who were lost in visions of hell? Hele, point and click adventury jsou dneska kinda rare, tak tady jednu máte, ale ten slap, ta sedla, ty ta sedla. The God slap, Nicolas Cage. A pak, no, na to je všechno. Damn, that's it then. We gone. That's it, no, humble. Slabý, měsíc co, měsíc to je teďka slabý. Takže jo, jdeme na main content, my lord. Jsou zpět. Restoration projekt pro Red vs. Blue. Drazí přátelé, Red vs. Blue byla první mašinima, kterou jsem viděl. Vznikla několik let ještě předtím, než existoval YouTube, takže pro ty, co to nezažili, to absolutně nemá cenu vysvětlovat. Tak se jenom podívejte. Hi, I am Bernie Burns, the writer of Red vs. Blue. And I'm Matt Hullum, the director of Red vs. Blue Restoration, the final chapter in the Red vs. Blue saga. And here... Just for you. Ano, růste ty první do hlíny, protože ESGčko. Yes, you can pass it along, share it. There's a share button, I'm sure, on there. Just click that. One last adventure, Griff. Been nice knowing you, Simmons. Wait, that's illegal. It's an legitimate strategy! A big problem. Oh, you fucking camping bitch! We have to work together. Nada! Nada! I've been waiting for you. Well, your wait is over, Chrome Dome! Charge! Okay, there's one last story to tell. The mission's over. We failed. He won't stop. He'll kill us all. Listen to me! We have to do something. Otherwise, what is all this for? Why are we here? Jeff z toho vyšel nejprve. Jeff je sračka korporátní. A vždycky bude lízat koule, komu, kdo mu dá nejvíc peněz. It's not so damned annoying.
a video. What's up, guys? It's your boy Epsilon back with another video. Die! Don't forget to subscribe to my channel. I will not! Každopádně, na digitální distribuce Red vs. Blue finále Restoration 7. května 2024. A kdo neviděl věci jako The Website is Down, tak neví, co je Red vs. Blue. A počátky Machinimy, kdy najednou začaly vznikat sranda filmečky na herních enginech. Tohle to je herní historie. Ano, denní připomínka, že Red vs. Blue umřelo kvůli sračce RWB Ruby, nebo jak tomu říkají. Pro a to taky smrdělo ESGčkem jako hovado, ale celý Rooster Teeth byl přebraný ESGčkem. Jo, to prostě, já to říkám, ESGčko zabíjí všechno, co máte rádi. Ať už je to velká značka jako Star Wars, nebo malinká. Rocket Jump taky umřel kvůli tomu, ano. The communists have killed another franchise. Každopádně, hej. Vypadá to, že na tom dělají The Original Dude! So yeah, that's it. A nyní! Překvapujíc absolutně nikoho! It's Smoke Jaguar time, you clan! Dneska vyšel oficiální gameplay a GDC trailer pro MechWarrior 5 Clans. Kde budete hrát za ty zdegenerovaný, šedivý Smoke Jaguary. A ono to asi fakt bude mít příběh, bratři! Jeste nebo ne, jest to tak! Shadowcat! Elgato! You five are the final vestiges of our brood, who some deem might one day be of value to... Switching to enhanced imaging, kdo sledoval seriál, rozumí. ...the clan. I am not one of them. To me, you five are the excrement of a failed semi-aborted batch from my bloodhouse. Far from the pinnacle of humanity demanded by the clan's geneticist that spawned you! Just show me what those Straviks on Lunderholm taught you. Commencing a scan of the area. Show me what you know of being a real true-born mech warrior. Are we the bad? Yes, yes, Vixi, we are. Smoke Jaguar je jeden z nejhorších klanů, co kdy existoval. And prove yourselves worthy of the name and heritage you carry with you. A bude to klan... Combat. Klan Invasion Era, tady to máte, takže nebude to prequelový, bude to rovno ve čtyřicítkách, takže 3048 až 3052. Smoke Jaguáři. Zdegenerovaný klan genetických defektů, kterých se eventuálně svojí krvežíznivostí sami vlastně vyhladili. Ah, the lapdog of the Kurski Jr. is a trueborn, get fucked! Mezi tím všichni v Inosféře, War Freeborn. A samozřejmě gameplay máme. Samozřejmě bez komentáře toho debila z IGN, protože zní hrozně homosexuálně. Nový gameplayový věci. Už jste viděli ten Enhanced Imaging Mode, co mají klaneři jako technologii, který budete používat jako skener a odhalování kritických zásahových míst, což převzali rovnou z 90-kovýho seriálu. Nový UIčko. Uvidíte i nový command menu. Radiální command menu. Which is nice. A jestli to v tomhle videu, jo, nový dropship, Broadsword, samozřejmě, protože klaneři skáčou po pěti. Jo, Smoked jako Baked Kitties, ano. A šuš, nobody cares about IGN. Každopádně, Unreal 5 oproti Unreal 4, takže by to mělo běžet normálně, na rozdíl od MechWarrior 5. Which is nice. Ale je tady i... Command Interface, my bruda. Budeme moci se přepnout do taktický mapy a individuálně dávat rozkazy jednotlivým StarMateům. Což je hodně MechWarrior 3. We like. Se scanner přes Enhanced Imaging. Smells like Supreme Commander. Supreme Commanderu nemáš jenom 5 jednotek. Ale bude to praktický.
tady ještě ukazuje za nový mechanik, tak klan zbraně, logicky, který budou lepší než všechny Inner Sphere zbraně dohromady. Can we go fast? Jo, v tomhle tom Shadowcatu má namontovaný mask, takže... You can go very fast. Ano, target queuing, ano. Budete moc příkazům svých spolubojovníků držet shift a zadávat jednotlivě za sebou, takže můžete dát, jdi tam, znič tohle a vrať se do formace. Za sebou během 2 vteřiny. 2 vteřiny, výborná Čecha. Mluvíš jak Klaner Turfult. Samozřejmě kampaň bude teda lineární, nebude to Mercenaries, čili nebude se volně lítat po galaxii. Což samozřejmě některým lidem vyhovuje víc, protože třeba single player MechWarrior 4 i 3 byly naprosto boží. Ale Mercenaries zase má tu volnost. Nebudeme tady se ovšem bát, že se dostaneme prostě do předskripto, respektive náhodně generovaných misí, které se sesypou. Fuj. Je obligátní připomínka. Klan Smoke Jaguar založili Afričani. Jo, jo. Zdegenerovaný. Jenom říkám. Jo, klanové jsou zdegenerovaný. Ano, fuck je, budeme moci hrát všechny, je to klan star, takže po 5, jo. Also nukes. Biker and Skino. Nuke goes out. Takže jako, nevím, jestli tady bude přímo Khan Ossis v té hře, ale they black. They all black. A vzadu v tom pozadí byl vidět ještě Elgato Drevokocur, ale ono ten IGN reporter je prostě tak useless, že... Prostě neukáže Drevokocura tady. No doufejme, potom absolutně katastrofálním DLCčku jménem Solaris Showdown doufám, že dopadlo tak špatně kvůli tomu, že tohleto mám všechen piraňácký čas věnovaný. Dune in battle. Plz palačinka, plz not. Tamhle je Medcat. Is Gato? Is not Gato. Tak se ještě podíváme na ten nuke ještě jednou. Boom. You just got nuked! As all clanners should. If he black, he black. Novej voice emote, no. Je tam, Vampeno. Je tam. Nepokouší štěstí. Takže jo. Vypadá to hodně vyšperkovaný, ale zase early work in progress. Myslím, že... Tady nám neřekli... No bude to letos, takže pravděpodobně na podzim. Protože v létě nebude mít nikdo čas na hraní. Je, maklána. A nyní Slováci, poslouchejte. Protože jste felvídci. Cože jste? Felvidek je maďarský výraz, starý maďarský výraz pro severní Uhry. Felvidek. Jste felvídci. Oficiálně. A 29. března před pár dny vyšlo JRPG, jakože japonský RPGčko stylem, ale ve Slovensku v 15. století. Ano. Hrajete za, jak jinak než opileckého rytíře Pavla. Budete bojovat současně proti husitům a osmánským Turkům. Behold, Felvidek. RPG Maker. Hoří ti cimra! Ňa! Balonia na Montgolfiera, blia! A na Game Boy to vyjde taky! Pozrej! No jen jídera, co aby si rekming je sypali, já obesím pri sám bohu. Prepiduš sa zosraná, kvůli tebe jsme tu skoro všetky bačkory natiahli. Prať sa mi zočuchuje! Môžem osrať. No prdele, ta staroslovenčina!
Můžem osrať. Jančo, ty tekvica, čo si Paliho ženu nezadržal? Half sword. To je to přímo jako útok halbšvert. Aj. No. Nevím, na čem byli vývojáři, ale chci to taky. Můžem ostrač, váš názor mě zajímá, postaru. Dělo bůchy! Ju. Drogas! Ha, požehnáně, můžete být Matej je svatý muž. Může ovím osrač. Slivkové víno! Joink! Dík do hlavy! Tohle nebyla jenom servesa krystal. Úder! Hrot Universe Real... Ten Deadroth má v hubě kanon. Socha protivného gargoyla! POV Cyrilla metodě gameplay. Ty vole, tohle je solidně větý. Můžeme osrat si jako... Autor se jmenuje Josef Pavelka. Pepa má rád alkohol a řekl mi, že i podobné látky, jako když Frank Herbert psal Dunu. It's the poop people. Audiho! Je to ale JRPG, no? Tahovka s random encounterama, overworld mapou, desaturizované barvy, dohrajete za 2 až 3 hodiny. Pokud to přežijete. Takže už víte, proč jsou Slováci felvítci? Našli Herbertovu svatou stašku, ano. Bača to přepískl s lektvarem. Jaký... Average day in Magia Rorschach! A už jim to tam sázaj! Můžem osrat. I'm not even mad. I love force feeding my friend's porridge. Had a good time. Mimic. Oh, you didn't. Doufám, že na každý dial, kde odpověď můžem osrat. Ale počka, co to tam řval na něm koletky ženský, že jich nezadržel, to byl taky dialog z tisíciletí, kde to je? Tady. Jo, ten Maďar. No jen gitara, co abe si rakpinge se? Pali, já tě oběsím prý sám Bohu. Prepi duša zosrana, chuj tebe jsme tu skoro všetky bačkory natáhli. Prať sa mi z očů chuje. Můžem osrat. Ten výraz k tomu. Jančo, ty tekvica, čo si Pali ožem nezadržal? Ty tekvica, ty vole, to je nadávka za všechny prachy. Můžem osrat. Average day in Magia Rorschach. Helix in Slovakia. Tohle je Fear and Loathing in Slovakia, tohleto. Prostě felvítci, no. Šíbalský úsměv JPEG. Shitty tinkering for 1450s. Tak jo. Felvidek. Mydli mi barana. Můžem osrat. Ivo. Kolikrát tu hlášku uslyším v sobotu na Comic-Conu, tolikrát jsme člověkem. Můžem osrat. Anyway. Lidl Tarkov je zpět, hrál jsem ho během... Můžem osrat. Hrál jsem ho během Steam Next Festu. Původní název, pokud jste zapomněli, byl... Oh, fuck, já ho zapomněl.
Prostě Incursion Red River, ten původní název říkám v tom svém videu, takže haha, nenachytáte mě. A podíváme se, jak přístupu do Early Access, tento co-op Tarkov, jakože ne PvP, slava bogu, funguje a vypadá. Easy enough, right? Easy. A derp animace jsou stále ve hře, koukám. It's fake co-op, guys. It's real players. Roger Quarantine, díky, palačinko. Ano, tak se to jmenovalo dřív. Bylo to v Americe, teď je to ve Vietnamu. Oh no, it's Tacti! Got one. Yalla. Yep. Počkej, tohle je Vietnam. Panče, je mu tak na, kutok, pojďte! Put it! Musím osrat Starkov. He is not down. Já jsem to viděl, jak mu tam čarovně vyskočil ten ping-pong vyčíteři v animacích. Kukajte na ten... Kde to je? To je. Můžeme osrať. Kde to bylo? Ha? Hele, jak vyskočí ten ping-pong, jo? Jak si ta zbraň uvědomí, že má otevřenou komoru? Mě neošálíš, vývojáři, co neumí dělat animace. There's another one. G.I. go home! Find a semi. Hello? Whack! I'm staying on my clack! I'll take point, I got the flashlight, no worries. Jo, zabij se. Oh, gun is not gunning. Oh, that's right ahead. Tak zbraň je pravda trochu povalejší, ale myslí to dobře. No chcete ho, on je takovej přítulnej, byl to SIG, myslím, že to byl SIG na tom. Jo, je to MCX-ko. A i licencovanej? A po nich někdo půjde. Že vychází 10. dubna na Steam Early Access a nevím, kolik za toho budou chtít. Můžeme osrat. A vampiráku, ten tvůj komand je samozřejmě vykřičník Bilbo. A teď jsem to řekl nahlas do chatu a teď už to nepřestanu. Stojí 5000 stream bodů, takže není zadarmo. Hej, doufám, že to uspěje a nakope Tarkovu prdel, protože Tarkov neumí dělat co-op. Tarkov je pure PvP. Protože tam jsou AIčkový skavy, to jenom dělají horší. Ten komand se nepřehrál. Proč? Tam? No, stojí 5000 bodů, no mercy. Zpátku funguje. O. Zkouším sám. A nechcete jít třeba úplně do prdele? Ale funguje. Možná pěti... A nechcete jít třeba úplně do prdele? Dost, Trainore. Nespamujte to. Please don't. Tak. Bilbo Šourek funguje. Možná mostrač. OK. Please be good. Unreal Engine, not of to. We promise it's not a joke, on to vyšlo na 1. dubna, aha. $16, $17, bráško? A do 22. bude tato sleva? I click. War Torn Vietnam. Kooperativa pro 4, socky. Games of Tomorrow GmbH. A yes, it's deutsche Qualität. A nyní, přátelé, přejdeme do sekce tohoto videa, záznamu, streamu, pokud jste tu živě, Bimbo Show Rex Krajice. Hry, které jsou skutečné a byly ohlášeny na 1. duben.
Nikdo neznáte tuto hru z roku 1995 a Night Dive Studios, lordi remasteru, si řekli, že zremasterujou kuchařskou hru, kterou nikdo neznáte. Pohleďte na tento pain. Pojďme ho srát. Ano, řekl jsem kuchařskou hru. Myslím to naprosto vážně. Ano, ty hovada to zremastrovali. Let them cook. Myslím, že Felvidex s tím má něco společného. Drogas. Co já? Tohle existuje. A ano, je to pořád na tom jejich univerzálním Kex engineu, který emuluje všechny enginy. Všechno engine. Let him cook. Join me. Toto streamovat ani hrát nebudu. Děkuji pěkně. Můžem osrat. A není Bohemia Interactive. Má úplně do prdele. Bohemia Interactive zautočili na moje city do dob, kdy jsem hrál Army Man, protože Armory Forger vydali hratelnou variantu Tiny Wars, což je basically Arma, Army Man. And I am angry, protože už nedostaneme žádnou reálnou Army Man hru. Arma Man. Bitva o kuchyň. Kiche Krieg. Máme armu doma. Arma doma. Ano, kitchen mapy v CS, rats mapy v CSku samozřejmě, kde si mohl zabít spoluhráče s porákem. Jo. Jediná Army Man hra, kterou dostaneme, bude od Bohemky. Isn't it sad? Ale dobrý joke. A je to real, it's real, jako je to sice, je to April Fools, ale you can play it. It exists. A servery poběží do 9. takže good luck. Zelený sport jsem si představil trochu jinak. Ne, Arma s váma tolik nevermrdá jako zelený sport. A samozřejmě, co by to bylo za svět, kdyby 1. dubna nebyl oznámený Goat Simulator 3. Můžem osrat. No. In a
planetary go! Rocket Stone! Blip. Yep. Out now. A ten problik na ten paralen! Snažíš se mi něco říct, YouTube, po sledování těchto trailerů? Snažíš se mi něco naznačit? Kozí příběh, more. Je. Yeah. Já nemám čo hovoriť, ale jeste, že už je čas na rekapitulaci, protože máme hotovo. Čili Red vs. Blue Restoration, MechWarrior 5 Clans, actual trailer, Ozemo Srač, Incursion Red River, Boat, Armamen, You Ugly a Goat Simulator 3, Anniversary Update. That's it. Nový mikiny a trička, Elgato Eternal, epos věčný. Číču si můžete koupit? A nyní tohle jsou lidi na Patreon a Piky. Patreon pomalu vyklízíme, všechno se stěhuje na Piky. Do your part. Dávám jim videa dřív a dostanou dárečky po 3 měsících plných. Někteří to ještě do teďka nepochopili. Takže, teďka si dáme pauzičku a regresivky budou v 9, tak jak jsem řekl. Takže, můžeme osrať. Jděte se vyčurat, vykakat, vysexovat a v 9 nástup na bolest prdelní. Bye.